dáš nalevo. Tak a jde tam někdo? Lyžovat, ne? Tady. Počkej na mě. No, tak to je celá máma. No, ale... Co to je tohleto? Taková... Barborka, malá. No, máme tak... Barborka Rainbow. Ale že spíš je ženská, ne? Ona se bojí svíců. A to je hotovo. Tak to se ti nedivím. To je hotovo. Ale no tak japonský tady taky máte. Pozor. Pozor, já Julko, neviděj koně. To je bílý, to bylo přeexponovaný, to nejde. No tak. Tam máte. Tam má. A ti něco neupadne.